Ahoj, tady Rajneesh, já vás vítám u pořadu Co věštkyně zatajila. No a já si tady budu teď míchat chvilinku kartičky a budu se ladit na to, co nemáte vědět a proč. Co jste se od věštkyně neměli dozvědět a třeba vám to leží v hlavě, proč to nemáte vědět, proč nedostáváte odpověď na svoji otázku, nebo potažmo, proč se vám nezobrazují nějaké odpovědi třeba na tomhle YouTube kanále. Takže uvidíme, co nám karty budou chtít povědět tentokrát. Je zajímavé, že mi chodí vytáhnout jednu kartu ze symbolonu, netradičně, že obvykle tady věštím ze sibylních kartiček, ale chodí mi úplně, že tady může hrát roli ego, tak se na to mrknem. Podíváme. Zahrada duchů. Ani sis nevšiml, jak hluboce si se ponořil do snu a teď čekáš, ať se ti splní. Tak si nepozorovaně unikl z reality. Sny tohoto typu jsou jako drogy, jejichž působením se stále více odcizuješ světu a svým blízkým a přece se jich nedokážeš vzdát. Uspávají tě a přenášejí do reality, která není z tohoto světa. A především způsobují pasivitu. Důležitým krokem ve tvém osobním vývoji a na tvé cestě je opuštění toho, co nazýváš domovem nebo vlastí. K odchodu mimochodem patří i to, že budeš nucen vzdát se velké části svého vlastnictví, protože materiální věci tě příliš svazují a omezují. S těžkým břemenem hmotného zabezpečení na krku je možné skutečně už jen snít. Rozhýbat se, pohnout a jít dál ti určitě nedovolí. Na konci své cesty si v celé hloubce pochopil, to je tedy výsledek cesty, co znamená věta, každý úkaz na zemi je jenom podobenstvím. Už se nepotřebuješ účastnit her, ve kterých se hraje o moc a můžeš pasivně pozorovat metafory i podobenství života a učit se v nich poznávat sám sebe. Což si myslím, že teď není aktuální. Teď je aktuální fáze problém a cesta k vyřešení problému. Tak se ještě mrkneme do sibylných karet, jestli se tu něco k tomu vyvrbí. Takže pasivita. Čekání na nějakou zprávu. Čekám, že mi někdo napíše. Čekám, že mi dá někdo vědět. Čekám na nějakou informaci. A protože ji nedostávám, tak se vlastně zlobím. Ohlížení do minulosti. Dívám se do minulosti, kým jsem byl, čeho jsem dosáhl, ale neuvědomuji si nutnost svého postupu dál. Spolupráce. Odvolávám se na spolupráci. Nikdo se mnou nechce spolupracovat, jsem na to sám. Odkazuju se na druhý lidi, předávám svou moc druhým lidem. Jinde je tráva zelenější. Kdybych byl jinde, vedlo by se mi lépe. Tady jsem zasekaný, tady nemůžu tu věc udělat. Zároveň sny o nějakých, řekněme, mecenáších ze zahraničí mi chodí říct. Někdo ze zahraničí mi pomůže. Nějaký investor ze zahraničí mi pomůže. Mám blbej osud. Osud za to může, že jsem v situaci, ve které jsem. Jo, jsem třeba bez peněz. Jo, jiný mají víc štěstí. Jaký další sen tady je? Jsem velmi originální a všichni mě za to musí obdivovat a všichni mě za to automaticky musí přinášet zisky a klanit se přede mnou. Takže tady nějaké jako velikářství.
tadyhle už vnímám tu cestu v té kartě. Takže jak se z toho dostanu, z těch snů? Neříkám, že všechny musí na vás pasovat. No, možná jsou to třeba dvě karty z těch šesti. Takže cesta ven. Upřímným zájmem o druhé. Ale snaha nemanipulovat je. Vytyčením hranic mezi sebou a okolím a uvědomovat si, že hranice stavím na svou ochranu, tudíž jsem i ten, kdo ty hranice může posouvat, že nemusí stát na jednom místě, ale můžou být posuvné, můžou jednou být blíž, jednou být dál. Hudba, radost. Potřebuju se radovat, potřebuju vyčistit svoje tělo od strachů, úzkostí, takže možná i nějaká meditace dynamická. A chodí mi tam hodně ty boty u toho pána. Mít boty, ve kterých můžu na výšlap, nepohrdat botami. Nepohrdat botami, nepohrdat tím, co mám k dispozici. A co mi může pomoci udělat první krok. Moje vlastní talenty, jo, který můžu dát do služeb nějakého ideálu. Tady už cítím ochranu. Tadyhle v tu chvíli, jako kdybych cítil ty, který jsou na konci té cesty. Každý úkaz na zemi je jenom podobenstvím. Už se nepotřebuješ účastnit her, ve kterých se hraje o moc a můžeš pasivně pozorovat metafory i podobenství života. A učit se v nich poznávat sám sebe. No, mně tady chodí ta osoba jako nějaká osoba, která dokáže reflektovat vaši skutečnost a dokáže vám ty věci popsat, v čem je váš problém. No. A může to být právě ta věštkyně, která vám něco zatajila. Protože, řekněme, ještě neuzrál čas. A možná, že jste nebyli připraveni slyšet tyhle ty tvrdý pravdy o sobě. To se neděje vědomně. Jo? To není, že máme ve svých rukou to, co jsme ochotni nebo schopni zpracovat. Takže je vidět, že ta věštkyně zatajuje určité informace pro to, aby ve vás nevzbudila velký odpor nebo velký hněv, který by se obrátil samozřejmě na ní. Naštvali byste se na ní, že vám takové věci pověděla. Jo, takže tady ty věci, které jste slyšeli, oni jako pojmenovávají, ale když jsme v té situaci, kdy vytváříme nějaký sen, ve kterém si žijeme, no tak komu by se líbilo, aby ho někdo tahal z toho snu. Takže ta věštkyně může respektovat vaše sny a vaše nastavení a může počkat, až uzraje čas a zatím to bude pozorovat jako nějaké podobenství. A bude si čekat, až k tomu přijdou ty správné informace. A výsledek, pokud byste se ty informace dozvěděli. Jo. Jako šťastný pár, který není, já nevím, bych to řekl, nepřekypuje nějak velkou láskou, ale dokáže žít spolu, vyjít spolu, mají se v úctě. A řekněme, to je výsledek. A věštkyně vás má v úctě a očekává také to samé. Takže určité informace vám řekne až v momentě, kdy bude cítit tu úctu z vás, z vaší strany, která nebude podmíněna informacemi, které dostanete nebo nedostanete.
Takže v tom je chyták toho ega. Že vlastně čekáme, že nám karty něco potvrdí, ten náš sen. A až budeme mít tu úctu k té věštkyni, která vidí ty obrazy toho vašeho života, tak teprve potom vám ty informace vyjeví. Tak jo, já se budu těšit příště. Pa, pa. Náhle prasknul strop. Heneke se vyděšeně podívala. Lustr se uvolnil, ale ještě stále visely u stropu. Co to povídáš? Otázala se. Nejsem Robin, sdělil jí. Praskla střecha zámku a do komnaty se vysypaly trámy a spoustu prachu, přesto ještě spolu Lucián a Heneke seděli na lustru u stropu. Nejsem tvůj život. A náhle zazněl tak velký vřískot, že Lucián málem ohluchnul. To popraskaly nezbedné sítě na louce pod zámkem. Vřískot vymlátil všechna okna zámku, rozbil všechen porcelán a nádobí, ocel zčernela a barvy na stěnách zašly. Vracím ti, co jsi mi dala. A zámek spadnul.